když se podívám, se viděli, jak to dopadlo. Co se všechno může stát, když se kalí. Ano. Jo, tak to bude, on má to řeknout. Že se to nemá. Takže jako přesně na vědět, co pomáhá. Honza, Grunt, třetí, až to tej saxofon, Katarina Sekers, pátej saxofon, Jiroj Nikelský na flety a Marko Janický na baskytaru. Ještě tu pět, u vás tady jsem vstal, protože mi to přišlo asi moc. Tak já ještě musím ten film, že tě mám připadá, když to zdravím. To je jedině, to je jediná kvůli toho. Thank you.
hodně. Thank you.
Thank you.
Kolik vypili piva?
Thank you.
Thank you.
Yeah.